8. května se nám narodil náš nový sameček velblouda dvouhrbého. Je to vlastně letošní první mládě, které se tady narodilo v Zoo Praha od velbloudů. Velbloudi nejsou zcela typickými kopytníky. To velbloudí mládě se třeba může stavit až 12 hodin na nohy, takže vlastně z tohoto důvodu raději to mládě s tou samicí oddělujeme. U tohoto mláděte všechno probíhalo naprosto bez problémů, mládě bylo čilé, dobře pilo, nevyskytly se žádné problémy, tak jsme se dnes vlastně rozhodli mládě vypustit do skupiny, vlastně do výběhu a do zbytku stáda. Jsme nejdříve vlastně vypustili matku s mládětem vlastně do nového výběhu, a aby si aspoň mládě trošičku seznámilo s novým prostředím, a teprve potom jsme vlastně vypustili zbytek stáda. Pro to mládě vlastně to byl úplně první kontakt přímý vlastně s jinými zvířaty, než byla vlastně jeho máma, takže to samozřejmě pro něj byla ohromná novinka. Největší samozřejmě po vyražení to bylo pro loňská mláďata, protože ty vidí vlastně nový objekt, s kterým si můžou zkoušet hrát. Hrála si s ním naše loňská samička, která se jmenuje Lou, ta je vlastně teď roční, takže pro tu to byla úplná novinka, vlastně takhle se ho pokoušela prohnat a zkoušela, co nové mládě vydrží nebo jak bude reagovat. Mládě pokoušelo se jít dokonce i pít mléko vlastně ke svému otci, k našemu chovnému samci Jeppovi. Naštěstí Jepp je velice hodný, klidný a vyrovnaný. Pro to mládě to bylo spousty nových zážitků, nových věmů, takže po, já nevím, chvilce asi 4 hodiny již bylo unaveno, takže si pokoušelo i lehnout a odpočinout si. Pak teda přišla maminka zpátky a přivolala si ho.